Dámy a pánové, pokud se na nás díváte v psychiatrických léčebnách, teď to bude něco pro vás. S Marty Isové bude Kate Bush. Trochu naturalistické. Marta Isová jako Kate Bush. Nerad, vlastně bych se nerad každé kolo opakoval, ale to jsem nečekal. Ale proč? Co si čekal? Ne, to bylo zase něco mimořádného. Zjišťuju, že toho o tobě fakt vím velmi málo. I já se o sobě dozvídám spoustu nových. Tak to je hezké, to je hezké. Kate Bush chodila na balet, to bylo podle těch klipů jako samozřejmě poznat, a chodila i na karate, ale v té době. A na baletu jí prý jako říkali, že dělá balet jako karate, a na karate, že dělá karate jako balet. Ale mně balet jako karate vůbec nepřijde jako špatný nápad. Jo? Mě to vidět tu verzi Labutího jezera, kdy ta umírající labuť se proseká tou malíkovou hranou přes ty kolegyně svoje, a pak toho prince prostě pošle prostě tou kopačkou do jiného království. To mně vůbec nepřijde jako špatný. Janku? Kate Bush je
Pro mě tenhle ten klip, když jsem ho viděl poprvé, jako ona je nádherná a ve všech klipech je nádherná a strašně strašidelná současně, protože má v těch očích a v tom projevu takový šílenství, který se ti tam teda podařilo dát, takže jsem se tady úplně roztřás. Ale já jsem netušil vůbec, kde jsi vzala ty vejšky. Ty to víš? Našla jsem je. V posledním týdnu. To jsi teda ale našla teda zatraceně na správném místě, protože tam fakt byly. Děkuju moc. Děkuju. Vladimíre. No, čau Marti. Čau Vladimíre. No, my spolu hrajeme a já jsem vůbec netušil, že umíš takovýhle oči přesně. To bylo opravdu vycházka teda psychedelickým takovým hájem, takovou, tady nějaká studánka, já jsem to úplně představoval jako na nějakých suplementech. Každopádně ten... Myslíš houby? No, takový, že tam jenom chyběly, jak tam rostou takhle a jak se občas žibneš. Víš, a tak to si můžeš do pusy. Já jsem opravdu byl překvapený hrozně a děkuju. Já děkuju jsem taky, díky. Že jsi byl překvapený. Teda musím říct, že byste možná byli všichni hodně překvapení v roce 2013. V jednom parku v Brightonu se sešlo přes 300 dvojnic Kate Bush takhle oblečených a společně v noci normálně tam zpívali a tančili tuhle tu písničku. To myslím, že bych utíkal z toho parku takovou rychlostí, jakou jsem v životě nevyvinul. Jako. Jakube? No já jsem až vlastně do tohoto sloutného pořadu tento klip neznal, jo? Takže jsem ho viděl nedávno. A to byl úplně přesný, ten tvůj výraz, ten tvůj taneční projev. Já jsem si tak nějak říkal, že jakoby vy herci v tom našem startovním poli budete ty hlasové nedostatky dohánět právě tím hereckým projevem, ale tam žádný nedostatky nejsou hlasový, to je to. Ty máš normálně jako na ženu jako nižší hlas, ale ty se vyvinula ten přesný bušovský, že jo, ta Katka jako Bikřováková, že ano, má takovýhle hlas, když zpívá. To bylo opravdu, jsem velmi neskutečně milé a byl mi překvapená, bylo to opravdu úplně přesný, pěkný. Děkuju ti, Jakub. Výborně. Děkuju. Děkujeme, i vy. Já jsem to ze sebe vybušila. Krásný, opravdu pěkný. Co říkáš? Tak já hlavně bych chtěla pochválit předsedovi účest, to je ad jedna. A... Díky. A to už vypadni. Já jsem chtěla říct, že Marta pro mě tímhle svým vystoupením definovala tenhle ten pořad. Protože tohle to mohla být prostě parodie, které se budou všichni smát, protože je to fakt strašně výrazný, strašně nečekaný a nestandardní. Ale Marti, ty do toho jdeš tak přesně, s tak perfektním nastudováním té postavy, ale ještě tak naplno, herecky. Vůbec to nebylo vtipný, ani vteřinu. Bylo to naprosto přesný a skvělý a fakt jako ty jsi učebnice a úplně jako syna na druhou. Minimálně tři body, minimálně tři body. Marta Jizová jako Kate Bush. Pohovka je tvoje. No já už jdu. Já jsem myslela, že půjdu někam jinam. Více videí zdarma na novaplus.cz.